Moje jméno je Jan Skála, jsem z výzkumného ústavu dříve meliorací a ochrany půdy, nyní monitoringu a ochrany půdy. A já bych vám rád představil v podstatě výsledky projektu TouchRu v rámci soutěže Prostředí pro život, kde jsme vyvíjeli nástroj, takový znalostní portál, který má informovat o stavu v podstatě zemědělských půd České republice. Proč jsme v podstatě vůbec se tím zabývali, nebo jaké byly ty motivace tvorby toho nástroje? No jednak samozřejmě nejlepší ochrana zemědělských půd, nejen zemědělských půd, ale i jakýchkoliv jiných půd, je v podstatě zabránit jakýkoliv dalším excesivním regulovatelným vstupům do půd. Zároveň v podstatě v tom evropském prostoru máme v rámci těch agroekosystémů deficit materiálových toků, zejména některých živin, prvků nebo organické hmoty a podobně, což se v rámci té cirkulační nebo eh, cirkulární ekonomiky nahrazuje různými alternativními zdroji, jako kaly, komposty, sedimenty a podobně, což vytváří v podstatě určité požadavky na jakost jak těch materiálů, které se na tu půdu aplikují, tak v podstatě té cílové půdy toho recipientu. A zároveň Česká republika má poměrně velké množství informací o, chemické, o chemických parametrech zemědělských půd nebo i jiných půd, ale nejsou úplně snadno dostupné, jsou prostě, řekněme, schované v různých databázích těch poskytovatelů či garantů těch dát. A v podstatě tuto informační mezeru jsme se nějakým způsobem snažili zacelit, zaplnit tím projektem aby jsme vytvořili nějaký volně dostupný informační nástroj, který by byl volně využitelný pro podporu vlastně rozhodování o v podstatě zemědělských půdách, o jejich trajektorii, těho managementu těch zemědělských půd v souvislosti s obsahy těch rizikových látek. To znamená, vytvořili jsme nějaký nástroj, který je v současnosti od, roku 2, od začátku roku 2024 volně dostupný. Ta adresa tam je, je dostupný přes náš geoportál. A ten systém zahrnuje interaktivní aplikaci, kterou já vám pak představím v té druhé části, konkrétní v podstatě podobu a způsoby využití té aplikace. Zároveň my to udržujeme jako živý systém, protože v podstatě ten projekt už skončil na konci roku 2023, ale od té doby v podstatě celá řada poskytovatelů těch dat navzorkovala nové v podstatě půdy, nové vzorky, takže od té doby už máme zhruba 2,5 tisíc dalších vzorků, takže my v podstatě ten systém neustále nějakým způsobem validujeme, to znamená, jak, ten, jak ty predikce, které jsme provedli, byly kvalitní, jestli bude potřeba něco přemodelovat a podobně. To znamená, že na těch stránkách budou nějakým způsobem neustále ale aktualizované informace, jak o tom samotném výstupu, tak o, v podstatě té, obecně o tom tématu těch kontaminací půd, legislativě a podobně. Ta ústřední myšlenka toho projektu nebo ta metodika toho projektu se v podstatě skládala z takových dvou pilířů. My jsme si to pracovně nazvali zlý netopír, bad, bad. To znamená, cílem bylo získat best available data, to znamená, v daný moment, to znamená v době řešení toho projektu, nashromáždit nejlepší možná data k tomu tématu a ta data pak nakrmit do toho netopíra, do těch best available techniques, to znamená na nějakým způsobem najít optimální řešení nějaké prediktivní modely, které nám v podstatě objektivně a spolehlivě jsou schopný predikovat v podstatě to zatížení těch půd, jakožto podpora pro nějaké rezervací mechanizmy. A tato kombinace vlastně těch bad-bad, to znamená bez available data a bez available techniques, je poměrně hladová na data. Protože my jsme používali datově založené modely strojového učení, to znamená, potřebovali jsme velké množství dat, jak o těch cílových parametrech, tak o nějakých environmentálních proměných, které nějakým způsobem ovlivňují ty obsahy rizikových látek v těch zemědělských půdách. To znamená, naším cílem bylo získat velké množství dat, aby jsme byli schopni nakalibrovat dobré modely, které pak velmi dobře budou schopny predikovat v podstatě naše cílové, zájmové. Uh, anality, které jsou nějakým způsobem regulované, zákonem regulované v zemědělských půdách, v našem zemědělském půdním fondu. Uh, to získání těch best available data znamenalo nejen schromážení těch dat, protože my jsme používali celou řadu různých stupů z různých výzkumných úkolů, z různých monitorovacích aktivit napříč v podstatě Českou republikou, ale i třeba evropským prostorem. Ale znamenalo to i nějakým způsobem ty data harmonizovat tak, aby byly v podstatě použitelná v jednom tom balíku a mohli jsme s ním v podstatě nakrmit ty modely toho strojového učení, toho machine learningu. Znamená, nebylo to jenom získání těch relevantních dat, ale i určitá harmonizace dat. A to na nějaký jednotný analytický standard, což v současné době podle legislativy, podle vyhlášky číslo 153/2016 o podrobnostech ochrany ZPF jsou v podstatě totální, v obsahu totální obsahy v extraktu růčovkou královskou. To znamená, ty, ta data která v podstatě nebyla v souladu s tímto požadavkem té legislativy, jsme museli nějakým způsobem harmonizovat nebo se pokusit harmonizovat tak, aby jsme je mohli v podstatě využít v, to, v těch modelech toho prediktivního modelování založeným na strojovém učení na základě toho machine learningu. To znamená, bylo nutné ty data získat, zharmonizovat a nějakým způsobem pak nasadit do těch modelů. Já bych tady navázal na to, že byla tady zmínka o open data a v podstatě potřebě nějakým způsobem ta data poskytovat pro ty výzkumné účely. A tady já můžu říct svou osobní zkušenost jak s Ministerstvem životního prostředí, tak s Ministerstvem zemědělství, že ta spolupráce funguje. Pokud v obě ty, v podstatě ty zájmové instituce usoudí, že ten projekt pro ně má smysl, tak v podstatě k datům není problém se dostat. Takže v podstatě pro ty výzkumné účely ta otevřenost těch dat nějakým způsobem už funguje a je to dobře. A já tímto děkuji všem partnerům, kteří poskytli ta data a byli jsme schopni s nimi nějakým způsobem pracovat. Tady je jenom určitý přehled těch dat v podstatě v tom členění na data, která jsme měli k dispozici už jako v, té přesné, v tom přesném znění toho analitu v požadavcích té legislativy. Byly to celé, celá řada dat jednak z registru zemědělství, to znamená pod gestí ministerstva zemědělství, jsou tu data z úzu, z ústředního kontrolního a zkušebního ústavu zemědělského. Byly to celá, celá řada dat z evropských monitoringů, ať už třeba v rámci přeshraniční spolupráce česko bavorskou nebo celoevropské monitorovací sítě GEMAS, Forex a podobně. Byly to některé inventarizační, v podstatě inventarizační data, která vznikla v rámci operačního programu životního prostředí, kdy se sledovaly nějaké pozaděvé hodnoty v blízkosti úložiště žebního odpadu. Byly to data z našeho, našich interních výzkumů, in the house výzkumů a byly to i některé cílená data, která jsme v rámci toho projektu analyzovali. A pak to byla celá řada dat, která v podstatě teda bylo nutné před vstupem do těch modelů nějakým způsobem harmonizovat a v podstatě my jsme ta data chtěli využít, protože celá řada těch dat je velmi, velmi bohatá na, v podstatě, na informace, ale jsou prostě řekněme třeba staršího data nebo nepoužívali ten cílový analit podle té legislativy, ale je takové velké množství, že jsme se v podstatě věnovali poměrně velké úsilí tomu, aby jsme ty data harmonizovali a byli schopni vlastně v tom projektu použít tato vlastně řekněme archivní nebo legacy data se dnes říká. To znamená, my jsme ty data nějakým způsobem harmonizovali, na to jsme testovali celou řadu statistických přístupů, tak, aby jsme pro ty jednotlivé datasety byli schopni najít nějaký optimální regresní přepočtový model, tak, aby jsme se v podstatě dostali na nějakou srovnatelnou hladinu a mohli jsme všechny ty data použít v podstatě pro nakrmení pak do těch modelů toho machine learningu. To znamená, že jsme hledali nějaké optimální regresní přepočtové funkce, aby jsme ty data mohli přepočítat. My jsme ty data přepočítali, vyhodnotili jsme spolehlivost jednotlivých těch metod a vybrali jsme pro každý ten datový set vždycky nějaký nejoptimálnější, nejspolehlivější přepočtový model, tak, aby jsme se dostali na tu jednotnou hladinu. Výsledkem byly v podstatě harmonizovaná data. Byla harmonizovaná data, které byly teda v tom členění jednak už těch dat z těch přímých sledování toho daného Parametru, to znamená v souladu už s tou legislativou a jednak data, která byla nějakým způsobem přepočtená. My, aby jsme, mohli vypo, aby jsme v podstatě nějakým způsobem zohlednili i tu ten fakt, že některá ta data byla přepočítávána, no, tak v podstatě ta data, která vznikla přepočtená, jsme nějakým způsobem pak v těch modelech penalizovali, to znamená, aby jsme ty data nějak škálovali, váhovali, tak aby v podstatě bylo jasné, které ty data jsou spolehlivá a která jsou méně spolehlivější. To se týká těch best available data. A co se týká těch best available techniques, tak tady jsme testovali celou řadu metod, především z balíků nebo algoritmů strojového učení, machine learningu, kde v podstatě je to vždy založeno na nějaké kalibraci dat, to znamená máme nějaké bodová, nějaká bodová, bodová data v podstatě v terénu, k ní máme ty hodnoty cílových parametrů a k tím cílovým parametrům ještě přidáváme nějaké faktory životního prostředí, které pak známe v celém tom území a na základě znalosti v podstatě nejprve kalibrace vztahu mezi těmi cílovými proměnými a těmi prediktivními proměnými a znalosti těch prediktivních proměných v celém území, v podstatě jsme schopni odhadnout pravděpodobné koncentrace těch analytů v celém území těch zemědělských půd. Používali jsme v podstatě celou řadu metod jsme ověřili a jako univerzální a velmi dobré metody se nám osvědčily takzvané regresní náhodné lesy, random forest, quantile random forest, což je teda skupina metod z toho machine learningu, kdy v podstatě jsme to používali takzvané kvantilové formě a v té vážené, v té kvantilové formě to znamená, že jsme byli schopni predikovat nejen tu nejpravděpodobnější očekávanou hodnotu, ale i určité rozpětí těch hodnot, kde by se měly s velkou pravděpodobností pohybovat. To znamená, máme i určitý predikční interval té nejistoty, kde se vlastně pohybujeme. A v té vážené formě jsme to trénovali proto, aby jsme v podstatě zhlednili tu různost spolehlivost těch dat už napřímo na tom vstupu. Ty modely jsme trénovali vždy tak, aby jsme byli schopni i následně validovat jaksi univerzalitu toho modelu, to znamená schopnost generalizovat mimo ty unseen data, to znamená mimo ty, neví, ty data, které nebyly používaná, takže model byl vždy trénovaný na 80% dat a 20% bylo používáno, používáno pak pro validaci. Zároveň celý ten systém těch modelů umožňuje vybrat v podstatě nejvýznamnější prediktory, to znamená proměny, které nejvíce přispívaly do toho modelu, tak, aby jsme byli schopni celý ten model nějakým způsobem i interpretovat. Jaké jsme používali ty prediktory pro, tu, vlastně, pro ty vlastní modely, to znamená, jaké faktory toho životního prostředí nám pomáhaly při té predikci těch koncentrací těch látek v tom životním prostředí. No byly to teda zaprvé jednak teda přirozené zdroje, to znamená pro popis těžkých kovů a obecně prvků a organických analitů jsme potřebovali samozřejmě informace, z geologické, z geologi, informaci geologickou, kde jsme používali celou řadu v podstatě vstupů, ať už kategorické geologické litostratigrafické litostrat jednotky, ale i celou řadu odvozených proměných pro popis v podstatě těch nehomogenit, homo, nehomogenit toho geologického prostředí, jako například z archivních dat České geologické služby jsme používali data z geofyzikálních leteckých měření, používali jsme různé vzdálenosti nejbližších v podstatě těžebních lokalit, úložiště uh, těžebního odpadu, používali jsme celou řadu doplňkových proměnění jako vzdálenost k tetonickým poruchám uh, a podobně. Uh, tady jsou jenom příklady v podstatě některých těch prediktorů, které byly pak používány, kategorická v podstatě geologická mapa do nějakých agregovaných jednotek, a v podstatě nějaká hustota, denzity prostě těžebních, těžebních, v podstatě těžebního odpadu. To všechno v podstatě šlo do toho modelu, Dále pro popis nějakých antropogenních zdrojů jsme používali data z ČHMU o emisních vstupech, z informačního systému o kvalitě ovzduší. Používali jsme data, která nám byly schopny rozlišit, co je třeba velmi dobře, co jsou urbání území s velkou koncentrací průmyslu a velkou koncentrací obyvatel, kde jsme používali v podstatě ty mapy toho světelného znečištění, té vlastně světelné noční intenzity. Používali jsme celou řadu dalších dat, které popisovaly land use, těch zemědělských půd a nějakou historii toho land use a podobně. Tady jsou zase příklady třeba těch rastrových vrstev, které jsme používali, to světelné znečištění, která nám nějak charakterizovalo v podstatě ty urbání a koncentrační území průmyslu, obyvatel, dopravy podobně, hustotu, intenzity vlastně dopravy, jakožto třeba linární, mobilní zdroje těch potenciálně rizikových látek v ovzduší je depoziční mapy jednotlivých buď prvků nebo těch látek. To všechno se používalo v podstatě na tom vstupu. Nechalo se to schroustat tím machine learningovým modelem, tím strojovým učením a výsledkem byly nějaké prediktivní mapy obsahu těch látek, rizikových látek, které jsou nějakým způsobem regulované a jsou zákonem stanovené limity pro tyto uh, látky. To znamená, používali, uh, výsledkem byly mapy jednak v nějaké statické podobě, ale celé jsme to nějakým způsobem se snažili překlopit i do interaktivní podoby, tak, aby ten uživatel s tím nástrojem a s těmi výsledky mohl velmi dobře pracovat. To znamená, výsledkem byly jednak prediktivní mapy těch konkrétních koncentrací, těch analitů, ten prediktivní interval, to znamená ten pravděpodobný rozsah těch hodnot, dále pravděpodobnost, že je překročena limitní hodnota pro ten daný analit a vlastně nějaké platnosti těch limitních hodnot. Tak, to by byla první část té mé prezentace, která se týká nějakým způsobem těch, jako toho teoretického backgroundu.